Ahoj, tady je Iva a zdravím vás tentokrát zase u nějakého nového videa. Jelikož všichni v rodině mě považují doma za knihomola, tak jsem si pro vás připravila právě text, který nese název S knihomolem u výslechu. Viděla jsem ho již u více blokerů a jelikož mě osobně se strašně líbil, tak jsem se rozhodla, že ho natočím taktéž. A můžeme samozřejmě začít. První otázka je, ta si vzpomínám na počátky svého čtení. Tak samozřejmě, že se na počátky svého čtení vzpomínám, co se týká vlastně počátku mého čtení jako takového, tak to jsem začala chodit testek do první třídy, kdy jsem začala vyloženě číst pohádkové knížky, které vlastně nám zprvotně doporučovala naše učitelka z češtiny, jako třeba kamarádka knížka, nebo v podstatě, co si pamatuju, tak jsme vlastně četli pohádky Boženy Němcové, nebo jsme tam četli Kvak a žluňk se bojí rádi, O letadelku Káněti, nebo co si pamatuju, tak Davidkovo léto s dědou, Honzíková cesta a podobně. Takže vlastně tohle to byly moje první knížky, s kterými jsem vůbec začala. Nicméně, co se týká samotného čtení jako takového, tak rodiče mi četli v podstatě ještě i před tím, než jsem já sama uměla číst. A to mě strašně bavilo s tím, že když neměli čas rodiče na čtení, tak to byly prarodiče, anebo když už ani to ne, tak jsem se minimálně musela vydupat před spaním pohádku na kazetě, ještě vlastně v podstatě na kazetě, jako taková ta stará klasická MC kazeta, kdy se vám to občas dežvejklo a v podstatě museli jste potom použít tušku na to, abyste tu kazetu mohli napravit, ale aspoň tyhle ty jsem potřebovala, jelikož jsem bez pohádky vůbec, ale vůbec neusla. Takže i tohleto, takhle to začalo s mým čtením. Nakonec vlastně jsem byla ráda, že jsem se naučila v první třídě číst sama a potom následně pohádky před spaním jsem se mohla číst já. Druhá otázka. Jak bys představila svoji knihovnu? Tak moji knihovnu, tak ta se dá představit jedním slovem. Ta je v podstatě celkem malá, celkem chudá, protože vlastně já většinu knížek, které si půjčím, tak jsou z knihovny, nebo potom případně od kamarádu, takže moje knihovna je celkem chudá na tituly, nemám jich zase tolik. Mám pouze jenom jednu knihovnu, která má několik polic, ale ty jsou zaplněné hodně. Na doraz, jenom tady v jedné polici, tak tam mám pouze jenom časopisy, protože vlastně v práci tam si čtu taktéž, ale nedokážu číst knížky, protože na knížku se potřebuji soustředit na ten samotný příběh, takže v práci čtu časopisy. Další otázka, třetí. Knihovny nebo knihkupectví? Tak ono záleží samozřejmě na náladě. Já chodím jak do knihoven, tak i do knihkupectví. Nicméně v knihovně tam jsem pečená vařená, tam jsem v podstatě skoro jako doma. Tenhle týden jsem tam byla taktéž, počítala jsem si dvě knížky, nicméně ty vám ukážu až v týdnu s knížkou, abyste si měli samozřejmě na co těšit, takže můžete se těšit na neděli nebo na sobotu, na víkend, kdy vám týden s knížkou samozřejmě nahraje na YouTube. Ale co se týká v podstatě knihoven, tak já knihovny mám celkem ráda. Jediné, co mi vadí, co už tedy si ty potom ty knížky nepůjčuju vyloženě, pokud vidím, že knížce třeba chybí stránka, nebo je natrhlá, nebo je až moc politá. Takže to už, když to vidím, tak potom už tu knížku si ani nepůjčuju. Nicméně samozřejmě chodím i do knihkupectví, ale většinou v podstatě tam zůstanu jenom u prohlížení knížek, a nebo když jdu do knihkupectví, tak tam zatáhnu třeba i rodiče, mamku, a potom tam jdem třeba před mými narozeninami nebo před Vánoci, aby mi mohli udělat nějakým způsobem radost. Pátá otázka. Preferuješ klasické knihy nebo e-knihy? No tak jsem se uvědomila, že jsem přeskočila čtvrtou. Takže čtvrtá otázka. Jaké jsou tvé nejoblíbenější knihy?
Tak mé nejoblíbenější knihy, nedá se říct, jaká by byla moje nejoblíbenější, nebo které by byly moje nejoblíbenější. Já čtu v podstatě všechno naprosto, i když v poslední době jsem si oblíbila strašně severské detektivky a krimi, takže ty jsou v tuhle chvíli moje preferované knížky, a nebo samozřejmě taktéž mám ráda fantazy. Ale samozřejmě ono potom záleží na náladě, co mám právě, jakou mám náladu, na co mám náladu, co chci číst, zda nějaký román, nebo zda si vemu fantasy literaturu, nebo případně nějakou tu detektivku, takže tam opravdu záleží na tom, co jsem četla předtím a jakou mám konkrétní náladu na jakou knížku. Ale v tuhle chvíli u mě převažují právě severské kriminálky, nebo respektive kriminálky jako takové vůbec, detektivky a fantasy romány. Teď jdem na tu pátou otázku. Pátá otázka je zde. A preferuješ klasické knihy nebo e-knihy? Tak já osobně preferuji klasické knihy. Já miluji strašně, když je v podstatě ta knížka voní novotou ještě a baví mě k ní potom čuchat, což mě opravdu velmi, velmi baví. A baví mě potom, když vlastně si koupím tu knížku, případně tak, když vlastně vidím, že je moje a ten pocit, že už ji vlastně mám ve své knihovně, že jsem ji doplnila, že jsem tu knížku doplnila svoji knihovnu, tak z toho mám potom radost. Nicméně přiznám se, nedokážu číst vyloženě tedy e-knižky, pokud vím, že tu knižku mám jak v papírové podobě, tak v e-knize, takže to nedokážu, tam vždycky jdu po té papírové. Nicméně v případě, pokud se mi stane, že knižku nemají v knihovně, nebo třeba má knižka víc dílů, a je to vlastně nějaké, z nějaké série, a nemají ji v knihovně, tak si vlastně stáhnu e-knižku a potom teprve se rozhoduji, zda ji koupím či nikoliv. Tedy. Šestá otázka. Jaké knihy si plánuješ přečíst o prázdninách? No, jelikož předpokládám, že tahle ten tak byl vymýšlený, nebo tahle ta otázka byla vymýšlená v rámci prázdnin letních, tak letní doba už je za námi. Nicméně, co se týká mých nejbližších plánů, tak v podstatě hlavně bych chtěla dočíst Milenium. Přečetla jsem první díl, to už jste mohli vidět v mých předchozích videích, a půjčila jsem si vlastně i druhý, mám i třetí tyk sehnaný, takže Milenium bych chtěla dočíst. Milenium mě prostě pohltilo. To je výborná knížka, určitě doporučuji i ostatním čtenářům. Sedmá otázka. Co mám právě půjčeného z knihovny? Tak těch knížek je celkem dost. Na mátkově mohu jmenovat od spisovatelky Jaylin Zůstaň se mnou. To mám právě teď dozečtenou, nebo třeba od Tess Genitzenové Poslední na řadě, případně Nicholas Sparks Talisman. To jsou vlastně tři knížky, u které můžete hlasovat v rámci kniha měsíce. Nebo co tam mám taktéž, tak vím, že tam mám knížku Luxus. Ale tak se přiznám, že si nevybavím to jméno té spisovatelky. Ale samozřejmě i Luxus jsem tady koukala na tyhle knížky v knižní blogosféře. A nebo tam mám třeba, co vím, tak od Jennifer Probst jednu knížku. Ale tak si přiznám, nespomenu si na název. A právě, že tam mám i to Millennium. Za osmé. Dokážeš číst, když je kolem tebe hluk? Tak to rozhodně u mě není problém, protože já běžně čtu třeba v autobuse, v šalině, ve vlaku, to rozhodně není problém, takže u mě kolem mě může třeba vybuchnout bomba a rozhodně nemám problém s tím, abych četla, protože já, když se zažeru do knížky, tak zapomínám i vystupovat. Občas to se mi stalo jednou, jela jsem v podstatě z práce domů a s tím, že moje zastávka je naštěstí, že ta zastávka je zastávku před konečnou. Nicméně jsem se tak začetla, že jsem se samozřejmě dojela až na tu konečnou, jak jsem zapomněla vystoupit. No a samozřejmě na té konečné už mi nic jiného nezbylo. Devátá knížka. Máš nějaké oblíbené místo na čtení? Tak samozřejmě oblíbená místa mám. Pro mě je to vlastně postel, a nebo strašně ráda čtu ve vaně. Napustím si k tomu horkou vodu a do té doby, než mi ta voda vychladne, tak tam vydržím i s tou knížkou a číst. Desátá otázka. V jakém jazyce čteš knihy?
Tak jelikož angličtině moc nedám, němčinu jakž takž, tak především čtu v češtině, potom mám oblíbenou spisovatelku slovenskou, takže ve slovenštině, a celkem ráda bych se třeba přečetla i Harryho Pottera v němčině. To bych klidně i zkusila zvládnout, protože vlastně Harryho Pottera znám, mám ho načtáno vlastně v češtině, toho jsem četla českou knížku již několikrát, viděla jsem vlastně i filmy, takže tady bych se klidně troufla i na tu němčinu, abych si zlepšila němčinu jako takovou. 11. otázka. Vybíráš si knížky podle obálky? Tak tam záleží na té kombinaci. Na kombinaci obálka versus anotace, nebo respektive versus jakoby ten obsah, to zhrnutí toho obsahu. Pokud mě zaujme jenom obálka, tak to ji tam nechám ležet. Ale pokud mě zaujme jak anotace, tak i obálka, tak samozřejmě ji beru. Tam hlavně mě jde v tu chvíli prvotně nejenom o obálku, ale o ten děj jako takový, aby to nedopadlo, že si knížku půjčím nebo koupím kvůli obálce, jenom protože bude mít třeba hezké šaty na té knížce, nebo že se mi tam bude líbit nějaký ten obrázek, a potom zjistím, že ten děj jako takový, tak ten mě nebaví, takže jakoby tomu se snažím vyhýbat, podlehnout jenom té obrázkové stránce. To nedělám. 12. otázka. Představíš nám nejdelší knihu, jakou si kdy četla? Tak nejdelší knížka v podstatě asi když tak nad tím tak přemýšlím, to bude asi Hra o trůny. Netuším, jakoby zda zrovna ten první díl, tak netuším, který je nejtlustší, protože já jsem to četla vlastně v těch menších vydáních, kde to bylo vlastně jeden díl rozkouskovaný na dvě knížky. Takže vyloženě jakoby netuším, která, ale určitě Hra o trůny bych asi tak řekla. Ta bude asi tak jakoby nejtěžší, případně i nejdelší. Za 13. Jaká je tvá oblíbená filmová adaptace? Tak moje oblíbená filmová adaptace je s Millie Jenem, tam hraje vlastně od Nicholase Sparkse, hraje tam vlastně Channing Tatum, to je můj strašně oblíbený herec, ten toho strašně mám ráda docela, hodně se na něj ráda koukám, takže filmy s ním se mi velmi líbí, a právě knížka a zároveň i film Millie Jenne, tak ten mě opravdu dostal. S tím, že teď se chystám právě na film na Millennium jedničku Muži, kteří nenávidí ženy. Takže na to se právě teď chystám nyní a uvidíme, zda mě zaujme i to. Knížka mě naprosto pohltila momentálně v aktuální době, tak chci se podívat i na filmovou adaptaci, tak doufám, že ta snad nesklame. Uvidíme. Takže 14. otázka. Je nějaká postava, kterou by si chtěla vzít? No tak nevím, jestli vyloženě tedy vzít. Nicméně, co se týká vlastně v podstatě postav, tak postava, která mi něco dala, která jakoby mi připomínala svou stránku osobnosti, že je strašně silná a hodně toho dokáže, tak je právě Táňa z Alexandra, z Měděného jezdce. Táňa a Alexandra z Měděného jezdce, především hlavně Táňa. Takže jakoby tady, pokud bych si měla třeba vybrat kamarádku z knížky, tak by to byla právě ona, což je hodně, hodně silná osobnost v tomto případě. A když tedy popřemýšlím nad mužskou částí, tak v podstatě u té mužské populace, tak tam mám mě, když se opět vrátím k tomu, v podstatě k tomu miléniu, tak tam mě hlavně teď pohltil Mikael Blomqvist, novinář z Milénia, ten se mi povahově celkem zamlouval, jediné, co jsou tedy, tak jsem nechápala ty jeho vztahy, ale jako kamarád by byl dobrý, a nebo tedy případně, kdybych si měla vyloženě vybrat nějakého partnera pro chození, tak tam bych zalovila v kruzi Harryho Pottera a Cedrica Diggoryho. Ten byl pro mě jednička, Cedric Diggory. A poslední, 15. otázka. A ve které knize by si chtěla žít? Tak vyloženě, nedá se říct, že bych tam vyloženě přímo chtěla žít, nicméně by se mi líbilo žít právě v Arabele, to
jsem četla právě knížku o Arable a samozřejmě to byl i seriál a líbilo by se mi být v podstatě v říši pohádek. Jak v říši pohádek pro děti, tak potom i v říši pro dospělé. Takže to by se mi naprosto by se mi to líbilo. A už to začíná, sousedí začínají vrtat. Snad to nebude tady překážet v tom videu. Tohle by byl tady výslech knihomola. Doufám, že se vám moje video líbilo. V případě z toho, že se vám samozřejmě líbí, mi můžete dát palec nahoru a nebo odběr a zase nějakého dalšího. Ahoj!